Strávil jsem letos a v loni týden jako dobrovolník na stánku, petiční stánku, který je organizován, nebo každý rok je organizován hnutím Duha. A v té petici jde tady jako hlavní model. Té petice je rozšíření nebo postupné rozšíření nezásahové v přírodě ponechané části Národního parku Šumava na 50, zhruba na 50% Národního parku Šumava. To je jeden z hlavních bodů té petici, ale o tom nebudu, o té petici nechci mluvit, chci mluvit o tom, jak jsem se vlastně, s jakými názory, s jakými rozhovory jsem se setkal na Kamenu Vltavy, to znamená návštěvníky s normálními návštěvníky. V druhé části bych chtěl upozornit na jednu publikaci, která vyšla v českém překladu před měsícem. Je to, co tohle známe osobnosti, ale tu osobnosti pojmenovat nebo říct až na konci, aby eventuálně sympatie a antipatie k této osobnosti ovlivnily vlastně ten obsah toho, co ta osobnost říkala. Nejdříve trend, který jsem pozoroval já osobně, jsou to mé osobní zkušenosti mezi rokem 2014 a 2015, že bylo letos méně negativních radikálních názorů. To znamená, účastníci mají mnohem větší zájem o podrobnější výhledy, jdou víc do hloubky, jsou jakoby v té diskuzi jsou účastní, nebo se ptají a zajímají. Když spolu mluvíme, když spolu diskutujeme a ukazujeme to na tom pramenu Vltavy, kde jsme vlastně v centru té kůrovcové kalamity po Kirillově, tak spousta návštěvníků vlastně začíná chápat vlastně, jak to tam, jak ta kalamita funguje, jak ta příroda funguje. A víceméně 80-90% těch zákazníků potom výkladu, ne zákazníků, ale návštěvníků, potom výkladu o petici podepisovat. Největší obavou, jeden z hlavních argumentů, proč tu petici podepisovali, proč s náma souhlasili, bylo, aby se ze Šumavy nestala těžká turistická oblast. To znamená, aby se z toho nestali Krkonoše. A jedním z velkých argumentů nebo z takových strachů nebo s takovým postrašujícím příkladem bylo nazváno tady to sídliště, tady v Borovi Vladě, když vyjedete směrem na Vltavici, tak po pravé straně. Vybral jsem tři zkušenosti, takové příklady. První zkušenost je tzv. Lesák, neboli o co jde. Já jsem začínal tu diskuzi, nebo během té diskuze s těma lidma, jsem chtěl říct vlastně, o čem se bavíme, o čem ta mediální válka, která tady je vedena, o čem vlastně jde. Tento pán, když si vyslech můj, byl relativně skeptický podle pohledu, vyslech si ten můj výklad, potom šel podepsat petici a po té petici se ke mně obrátil a řekl, já jsem lesák. To, co jste tady povídal, s váma můžu souhlasit, nemůžu souhlasit, na vlastní zkušenosti. Ale argument, který jste potom na konci vlastně řekl, o co se tady jedná, mě přesvědčil o tom, že jsem tu petici podepsal. Česká republika, když ji jmenujeme jako 100%, tak Šumava je v 2% České republiky. Část Šumavy je Národní park Šumavy, je celá 1%. A když my se dohledně snažíme o to, aby v přírodě bylo ponecháno 50% Národního parku, tak se bavíme o půl sekundě plochy České republiky. To přesvědčilo víceméně o tom, že o čem se tady vlastně bavíme. Všechno ostatní je hospodářská plocha, všechno ostatní je obhospodařováno, vydělává peníze, je to legální, ale v přírodě chceme ponechat půl procenta, kterou stále zkušenost druhá, zastavil jsem na stánku Bavorský pár, ale z Bavorska mladí, asi mezi těmi 40 lety. Dal jsem na to, co tam děláme. Já jsem říkal, že v Čechách probíhá vlastně diskuze
zákon o národních parcích, o zákonu o národním parku Šumava. V Bavorsku tato diskuze je uzavřena. Tam je Národní park Bavorský les, který má svůj zákon, a takže ta diskuze v Bavorsku je uzavřena zhruba od roku 95 až 99. Době, kdy na Bavorském lese byla národním parku bylo tam a Kůrovce, tak jedná řekl ministerský věcí na jednou štolpe, že když budeme v národním parku Bavorský les zasahovat, tak ho radši zrušíme. Takový národní park, tak buď máme národní park, kde se nezasahuje, anebo národní park prostě zrušíme. Volal grémium evropských odborníků v roce 97, na konci 97, v roce 98 vyšel vlastně výsledek této porady a ty odborníci se naprosto shodli. Shodli se v hlavních výsledcích, ten můj překlad z němčiny. Boj zde míněno proti boj proti kůrovci je silný zásah do systému planetárního přírodě. Tento zásah se zahrnuje. Zásady je možné provádět a hloubka ochranného lesního pásma nemá dle možnosti přesáhnout 45 cm. Toto se tam už od té doby praktikuje a funguje. Zásahy na celé ploše národního parku nebo v jádrových zónách se netolerují. To je prostě zakázáno. A aktivní zalesňování většího rozsahu je hrubý zásah do přírodních procesů v národních parcích a je proto neakceptovatelné. Toto bylo výsledek vlastně na bavorské straně a podle toho se tam vlastně jede a už ta diskuze je v Bavorsku uzavřená. To jsem tomu mladému páru jako řekl, no a on mě na to řekl, víte co? Já jsem lesní sedlář z Bavorského lesa. Ten ministerský předseda tenkrát stál na můj louce. A já jsem proti jakýmukoliv národnímu. Protože to odškodnění, které se tenkrát ukázalo, tak mi ho teda dávají, ale to mě je málo. To znamená protichůdný názory a přesto jsme se rozešli naprosto dobrém, vysvětlili jsme si to a vysvětlili jsme si to následujícím způsobem. Rozešli jsme se v dobré náladě, nebo víceméně se souhlasili. Na čem jsme se shodli? Demokratickým procesem se zřídil Národní park, to znamená, že to je národní zájem. A když je národní zájem, tak je úplně jasné, nebo je vždycky tak, že to koliduje s určitými soukromými zájmy, se soukromým prostředím. Újma soukromého sektoru musí proto být národem kompenzován. Na tom jsme se shodli a podali jsme si věc. Zkušenost třetí jsem nazval ekologický extremista. Toto je vlastně obrázek z Německa, kdy aktivisté podhrabávají kolej, kdy se přivazují pod kolejma, aby zabránili nebo stěžovali vlastně transport atomového odpadu. Bez těchto aktivistů by dneska nebyl konsenz o vystoupení vlastně Německo z atomové energie. A zkušenost zase moje osobní, přišla paní a víceméně ani by se na něco zeptala, už se hrnula vlastně k tomu stánku a začala chtěla podepisovat. Já jsem si říkal, to mě je šel jsem za ní a víte, co podepisujete? No, jasný, ne, vy jste tady proto, aby se bojovalo proti korupci, aby to tady neuschlo, aby to tam. Já říkám, ne, my jsme z té druhé strany. To není možný, vy nevypadáte jako ekologický takže toto bych chtěl přejít vlastně z tohoto takzvaného ekologického extremistu extremismu názorů, když já mám bych měl být ekologický extremista, tak moje názory se shodují právě s názory té osobnosti. Publikace v českém překladu vyšla v září a jsou stotožní se mnou ty názory, které v té publikaci jsou. Několik citátů z této publikace.
je třeba chválit angažovanost mezinárodních organizací a občanských sdružení, které dělají osvětu mezi obyvatelstvem a i za použití legitimních, je to tady na schvál legitimních a nelegálních, legitimních nátlakových mechanismů rozvážně spolupracující na tom, aby každá vláda plnila svou vlastní nezastupitelnou povinnost chránit životní prostředí a proti pochybným zájmům místním či mezinárodním. Zločin proti přírodě je zločinem proti nám samotným. Každý tvor má svůj úkol a žádný není zbytečný ani kudový. A každá snaha o kultivaci a zlepšování světa žaduje radikální změnu způsobu života, modelů výroby a spotřeby a zpostatěných mocenských struktur, které dnes ovládají společnosti. A je nevyhnutelné vytvořit normativní systém, který bude obsahovat nedotknutelná omezení a zajistit ochranu toho systému. Protože ty dnešní vnitřní formy založené na technickou a ekonomickém paradigmatu zničí nejenom politiku, ale také svobodu a spravedlnost. Podrobení kulturní technice a finanční skvěl se ukazuje v selhání samých do životní prostředí. A poslední citát. Mnohé snahy narážejí nejenom na odpor mocných, ale také na nezájem ostatních postoje, které kladou překážky na cestách těmto řešením, sahají od popírání problémů až k nelostejnosti, pohodlné rezignaci anebo slepé důvěře v řešení technické. Cikle ta slepá důvěra v řešení technická je věcí. No a možná neočekávání, kdo to napsal, tak to je věcí. Ve spolupráci vlastně s církvemi, ale ty názory, které má František papež, má i Dalaj Lama, má i ekonomický patriarcha Bartoloměj a hinduisté už jsou tradičně velice ekologický. Takže když se to potom sečtě, tak ty extremisté jsou na té druhé straně.